papau. Da. A, da. Papai, să pun un calciuc. Da. De asta e ideal. Da. Takže byl komiš dobře počítat. No teďka budeš počítat mají punkty, já? Teď mám tady punkty. Já bych hotel. 3 plus 3 je to lidé. Možná si dostaneme na 5, maximálně 6. 6, já. Dohodnu, jo. A řekne, že já vezmu vstyk, když se zvedneš nahoru. Mám vybránu. Taky. Počítat.